Pekelně rychlý fotbálek pro 4 hráče na 4 branky hraný na squashovém kurtu. To je mladý sport zvaný Power Goal Game. Tady ve Výškovickém sportovním centru sledujeme finále 3. ročníku žákovského turnaje o pohár starosty. Připomeňme si, že hra Power Goal Game vznikla právě v tomto centru mezi opravdu zažranými sportovními nadšenci a světovou premiéru si odbyla teprve na podzim 2006. Autorům šlo o fotbal, ve kterém by mohlo padat mnohem více gólů než v tom klasickém. To se, jak vidíte, podařilo. Fotbal v hokejovém tempu, v jehož zápase může padnout až 95 branek, si za krátkou dobu získává popularitu nejen mezi žáky, ale i mezi dospělými sportovci. Členská základna mladých hráčů přibývá a sledujeme to každým rokem nejen v rámci turnaje o putovní pohár pana starosty, ale taky v rámci Nízkého prahového centra, kdy docházejí hráči z ulice. Výškovické sportovní centrum má prozatím patent na tento mladý sport, jinde se dosud organizovaně nehraje. Ale předpokládáme, že se ten sport rozjede i v jiných městech, nebo větších městech, a doufáme, že k tomu i pomůže velká výstava na Černé Louce, která proběhne v březnu, 13. až 15. Je to výstava Sport, zdraví a relax, na které Power Goal Game bude prezentován jako unikátní sport vůbec poprvé takové široké veřejnosti. Dospělí hráči už dokonce mají svou ligu. Kolem squashového kurtu je ale opravdu málo místa pro diváky, proto může veřejnost sledovat zápasy na internetovém kanále. Aby mohla vlastně ten sport poznat i v akci a přijít tomu sportu na chuť. Tento žákovský turnaj o putovní pohár starosty městského obvodu Ostrava-Jih se konává už od první sezóny, kdy tento sport vůbec spatřil světlo světa. Přiznám se, že když jsem věnoval pohár, tak jsem ani netušil, k čemu vlastně, jo, nebo co to je za sport, vůbec jsem ho neznal. A je to o tom, že si myslím, že mládež, která sportuje nebo něco dělá, nemá čas se flákat a proto je nějakým způsobem užitečné podporovat podobné aktivity. Finále bylo natolik vyrovnané a dramatické, že rozhodl až 5. set. Pohár si nakonec odnesl tým, který si říká Brazil. Tvoří jej Jirka, to je ten v modrém triku, spolu s Liborem, tím úplně nejmenším borcem na hřišti.